Mecenášem nadačního fondu Nevron jsem se rozhodl stát na základě několikaleté práce lidí, kteří fond založili. A extrémně se mi líbil přístup, který zvolili, který vlastně v Čechách není, kdy se snaží pomáhat vědcům, pomáhat lidem, kteří vědu dělají správně a dělají to způsobem, který je transparentní a nikoho k ničemu nezavazuje. Oblast, kterou jsem si vybral, je medicína, protože medicíně fandím, projekty mě baví, zajímají a líbí se mi pracovat s lidmi z Nevronu, kteří vybírají a vytipovávají zajímavé vědce. Podpora základní výzkum je jedna z mála šancí, kde Česká republika v budoucích 5-10 letech si může vytvořit velice silnou bázi pro nějakou budoucí stabilitu. Čeští vědci jsou šikovní, jsou chytří a mají velice originální nápady. To nám říkají lidi po celém světě, když se s nimi potkáváme. A to, v čem potřebují, podle mého názoru, trošku pomoct, je ty projekty dostat do světa. Pomoci jim ekonomicky, pomoci nějakou investicí a pomocí nějakým networkingem. Mě osobně prostě baví to, jakým způsobem se to dělá a jaká je ta motivace, proč celý Nevron vznikl.